Čau. Dneska budeme mít takový speciální výlet, který je trošku neočekávaný. Jsem musel zavést tady na orientační běh, na trénink Áňu. Nacházíme se Benešov, což je tady na Vysočině u nejbliž, co tady je, Boskovice. Mým cílem je radar Skalky, který tady je úplně meteoradar vlastně, který tady nedaleko odsaď. Ale vzhledem k tomu, že vůbec neznám cesty nic, tak pojedu normálně pan na Benešov a z tam vede nějaká pěkná asfaltka. Protože tady vypadá, že je hodně bahna a vlhko. Už tady, když jsem zaparkoval třeba, tak tam je dost bahna. Uvidíme, jaký to bude výlet dneska, no. No a tam se rozhodnu, co dál, kam pojedu dál, jaká asi punková tady skály. No, nejvyšší vrchol vlastně Vysočiny skoro tady. Takže nevím, kolik mám času, možná hodinu a půl. Takže se první cíl je teda radar Skalky. Tak, nacházíme se v obci Benešov a my se teď musíme dostat na bočku na ten radar. Takže asi jsem odbočil dobře. Pojedu po žluté. Samozřejmě nepojedu po žluté, pojedu po té cestě. Takže já už to nechám asi normálně tu kameru běžet, abyste viděli, jak se tam jede třeba. Celá taková větší vesnice. Tady škola. Ten zahlídl. A cyklostezka, ta cyklostezka, to bude ona. V podivu docela zima. Jsem si nevzal zatlepleny kalhoty. Jo. No. Snad jedu dobře, tady vůbec není žádný, jako jestli mám jít rovně nebo nemám. Vůbec nevím. Tady není žádný značení, ale vůbec. Už. Tady žlutá. Taková normálně, tady satelitní čtvrť, jak někde je ve městě. Takže no, ten Benešov bude asi větší. Tak, žlutá odbočuje tady doprava a my pojedeme po té cestě. Tady je mokro, tady pršelo, tady je tady chladno.
No, jsme taky ve výšce 730 metrů nad mořem, no. Takže jako, skoro jak v Jeseníkách. Dělá dřevo. Zdá se, že se blížíme k cíli. Neuvěřitelný. Tak normálně taková stavba prostřed lesa. By člověk neřekl tady úplně jako, to je vlastně radar pro Moravu, tady vlastně načítá srážky. Normálně skenuje vlastně oblačnost a on nesmí být vysoko položený, protože pak už by nedosáhl na ty nízké mraky a vlastně zajišťuje, že vlastně můžu si pustit radar, vědět, kde prší a kde jsou bouřky. Dejte se. To je jak nějaký kostel. Ty bříže tady. Víš? 10 minut v vzdálenosti 250 km. Nemonitorované jsou kamery určitě. A vím, že tady je i kamera, ale to je až úplně nahoře. Kaži si to je vidět. Je to vysoký. No nic, já musím se rozhodnout kam dál. Jsem tady nějak moc rychle. Je nějaká modrá. Skalky, tady je rozcestník. 729 metrů nad mořem. No. Takže rozhodl jsem se, že pojedu po modré. Pramenům Punkvy, ale ne, to nebude asi pramen Punkvy, ale tam nějaký pramen prostě. Nějaká skálky, nějaký skály nebo co. Turisti mě utekli úplně. Člověk nevěřil, jak člověk může udělat tolik kroku tak rychle. No i pěšky se jako dá nachodit hodně. Tady je hodně bahna. Děkujem. Díky.
Tady je vodojem. No fajn, že jsme měli jet rovně. Po modré, ale jakože bych tu modrou nikde viděl. Jo, je tady vidět. Klostecká odbočuje doprava. Co je tady napsaný? Prosba lesa. Co to je nějaká zajímavost? No jsou takový ty klasický smrkový lesy, ty monokulturní. Ta chlup půjde pryč, to je vidět už tady na těch klárách. Kurobec to zežral, bylo sucho. Tady budou jako taky jenom mítiny. Třeba tady bude někde výhled, ale tady dneska je zataženo. A už se tady, už se planíruje. Tady Punková pramen, 400 metrů. Ale cesta vypadá šíleně. No, nevím, jestli to tady projedu. Jakýsi metrový koleje. Jde zpět k pramenu. Zpět k pramenu, k vodě a kamenu, k vodě a kamenu, zpět k pramenu. Není dneska svátek práce? Offroadíček si dáme, no. Dobrý den. Evidentně tady jezdilo nějakýma traktorama. Vymleli to až na kořeny, tu cestu. Tady to budu muset asi už zaparkovat. Ha. To je opravdu pramen. Wow. Konečná. Ende Schluss. Nic. Parkuju to tady. Tady už nemá smysl dál jet, ale chci se tam podívat, takže se fakt ozvu. Tak, jako, je to tady šílený, ale tady jsem si to trošku prošel a tam jsem zahlídl dole jaksi, jakýsi přístřešek, tak se to musím dostat na kolobce. Myslím si, že by to šlo tam projet, ale to teda jako hodně zajímavá divočinka. Těží se tady jacisi lesáci. Ale myslím, že se tam možná dostanu. Ej, hele, lesem přímo.
Tam je ten přístřešek už trochu vidět. Je tam něco vidět. Trošku popojdeme. To je ono, ne? Hej, vidět, jak ty kola normálně zapadnou do těch děr. Hele, hele, hele. Pramen punkvy. Půjdem zpět k pramenu. Super. K vodě a kamenu. To je ono, ono. K vodě a kamenu. K vodě a kamenu. Zpět k pramenu. Jako? Dostat se sem bylo docela fakt dobrodružství. Počíná svůj tok říčka Luha, která největší studenici řeky Punkvy, proto se tomu pramení. Také říká pramen řeky Punkvy. Tak. Nevím, no, jestli si to... Oni to nějak svedli, já jsem už viděl něco tam z vrchu. Taky nějaký potuček tady teče, který jsem musel přeskakovat. Je to jako, že by to bylo tohle přímo pramen řeky Punkvy, no. Nevím. Zpět k pramenům. No tak jo. Pěkný místo, no. Tak nic, já se pak vrátím na tu modrou a pak zase zapnu. Tak jsme zpátky na té odbočce, tady už jsem to trošku projel dál. Voní to tady dřevem a pojedem směrem nějakou skelná huď nebo něco. Po modré prostě jedem. Tam bychom měli dorazit. Tam jsou nějaký slatě nebo co. A se budeme asi pomalu vracet. Tady zase budeme přejíždět ty turisty do nadšení. Je vidět, že díky. Vy jste minuli prameniště řeky Punkvy. Jo, známe do kopce, z kopce. Jo. Známe. Jo. No je to tam trošku zničený, no. Tak na skle. No, tady už nějak sjíždíme z toho, z té vrchoviny asi, no. Tady to vlastně bylo. Byl nějaký ten vrchol skály a skálky nebo skály.
Tady. U skál. A furt jsme hodně vysoko, slunce 29. U skál, tady by byl asi ten vrchol skály. A my chceme na tu skalnou huť, ano, ano. Nepojedem na ten suchý, to je... To jsme se tam dostali moc brzo. Tady je docela mokro jako. Mě to klouže. Poloterénní pneu. Jak je bahno, tak tady ty malý kola prostě to nemá šanci nějak být stabilní. To mi asi nalepilo bahno na to. Jako touč. No nic, já to vypnu, tady to je nuda. Já to vypnu a dáme to zrychleně. Tady se pojede pomalu. Je tady bahno. Jsme ve skelné huti. Na GoPro mě zdechla baterka, úplně z ničeho nic. Prostě nefunguje to, nereaguje to. Taková vesnička, jak kdyby uprostřed lesu, že to má... To je taková sladě, jak kdyby... Nevím, co to je. Tady jsou nějaký domečky, rybníček. Já musím teď tady po téhle cestě napojit se na cyklostezku a do toho suchého dojet. Cesta byla absolutně příšerná. Bahnitá, kamenitá, prostě takhle. Špatný. Uvidíme, jestli ta cyklostezka bude stát za něco. Kdyby byla špatná, tak na to kašlu. Pojedu po cestě. Tak. Odbočil jsem na tu cyklostezku 505, to je. 505 vede do vesnice Suchý. A jako poučení z tohohle výletu je, že se musí jezdit po cyklostezkách, žádný turistický trasy. Jako fakt je pěkná, dobrá trasa, dobrá cesta. A i les hezký, takový jako horský, smrkovej. Pěkná projížďka, jo. Úplně super, že pokud bych se tady viděl příště, tak se budu vybírat jenom cyklostezky. Takže dívej se. No. To je plná růza, jako tady toto. To vypadá tohle. No. Jedu dál. Jel jsem obci Suchý. Já jsem se trošku zamotal, šel jsem po žluté a ta vedla tam do jakýsi obahna. Takže to jsem vzdal, to je to. A pojedu už k autu. Tady nějaká restaurace Miláček. Otázka je, jakože tady doprava, no. Otázka je, co ta, jestli tam ještě je. Takže obec Suchý taky jako zajímavá vesnice. Tam spousta baráků nových, satelitní městečko tam. Lesy tady. Jako dobrý, no. A i smrkový lesy tady člověk ještě uvidí. No, cesta, cyklostezka, takže... Ale už není tak dobrá, jak tam ta, už to není asfaltka, no. Bahno. Strašně to klouže, úplně brutálně. Už jsem dvakrát máme spadl.
To musí se jezdit pomalu. To má je sklouzne a musí člověk normálně se odrazit nohou, jak kdyby jel na normální koloběžce. Jaká štěstí člověk má ty reflexy z toho kola, že se ale nějaký začátečník si myslím, ten by normálně spadl na zem. Rybník Suchy. Orientáci tady mají startoviště. Taková velká plocha docela. Ale jako v nejhorším se stáhni jako doleva na ty cesty. Jako mezi nama tam poznáš. Jo. Tak jo, dobrý. Jo, tak je to dobrý. Tak jo, papa, čau, čau. Máme ještě chvilku čas. Aňa někde ještě běhá lese. Tak ještě si teda po kruhu tady přes ty skálky si zajedu do vesnice Velenov. Tam jsou nějaký pod tím výhledy a jeskyně, uvidíme, prozkoumám to tam, jak to tam, co tam vůbec je. Tak. Nacházíme se za vesnicí Velenov. Nějak jsem to tady naslepo projel, ale měl tam být nějaký vratikovský kříž na cyklostezku, ale nějak jsem asi blbě odbočil. Každopádně jsou tady velmi zajímavé výhledy. Krásný. Sice teda je opar. Ale můžeme se mrknout na co, kam vůbec koukáme. No, kam se díváme? Nějaké Boskovice, aha, tak to jsou Boskovice, tady z vrchu vidíme. No jo. Jaký je první větší výhled tady konečně, z té vrchoviny. Celá jsem si jel dolů, teda musím přiznat, naštěstí teda koloběžka je nabitá, takže v pohodě, jo. Nejsme na kole, že by nám to vadilo, ale... musím to zase vjet zpátky. Takže tak, no. Tady pěkný ten výhled. Tady vede asi nějak modrá dál, tady by se dalo po těch hloukách nějak jezdit. Dál a dál.